David říká, že to není možné, kolik je tu furt sněhu, tak čo tu napadlo za těch posledních pár dní, co si. No, dneska je 15.4. Jedu tady na Víčano, teda na Tesák. Uvidím. Měl bych právě tady vyhazovat kolem těch vzadu, jak jsou ty chaty, tak tam bych měl vyhazovat stromy kolem toho. Uvidím, jak bude fučet a všecko. Tady jsem byl včera manipulovat strom, co byl spadlý přes cestu. Takže vás zdravím všecky. Ogaři a dcerky. Nebo spíš dcerky a ogaři. Pozdravuju do Karolínky Páju. Čau Pájo. A pro Davida ještě vzkaz. Davide, dneska je opravdu 15.4.2021. Včul jsem na Tesáku. A je to tady fakt jak v zimě. Tady v lednu. Tady jsem si včul udělal bukové, tady byly bukové vyvraty dva, tak ty jsem zpracoval, protože tady přijde, jak to potom ještě ukážu, když tak nějakém dál, jak se to tady vyrubalo, tak je to otevřité a padá to směrem hen na chaty, tak tato, tady to kolečko nějak, nebo tady ty buky ještě ne, ale to bude otázka času, kdy to stejně přijde zhodit, ale tam, co je kolem těch drátů a kolem těch chat, hen co je kolem vlastně těch drátů, tam někde hen v těch místech, jak jsou ty dráty, tak tam jsem dělal tehdy v tu zimu toho jednoho buka, co byl spadlý. No a tady někde v těch místech to přijde vyházať, protože jak potom ukážu dál, tak to padá směrem na ten barák, tak ať není co zbytečné nějaké průsery a tak dále, no tak chtěl bych to házat směrem sem, na mě tady, protože tady kusek by měla být linka někde, cesta, takže by to bylo asi nejblíž po směru tahat vážečku sem, než se nejde plantať jen tam, ale se uvidí všecko, jak se to bude otvírat. No a fučení mírně ne sem na mě, ale tak když se budu dívat na ten barák, když bude 12 hodin, tak na 9 hodin fučí doleva. No, je to furt lepší, jak kdyby fučelo tam. Včera jsem se na to byl dívat, jsem si říkal, teď ukážu vám ten hostin, šel vidět, ten je jen tam tím směrem za tím barákem. No a dneska to asi zase nevyjde, takže... A potom mám ještě dělat tam vepředku, takže asi tady budu... Nebudu tady jenom dneska, ještě možná z pár dní, uvidím podle počasí aj. Tak... Jestli se to teda dočká nějakého lepšího počasí, tak bych vám teda ten hostin ukázal. Ježišmarja. Teď jsem si... No... Místa mají tu napadaného, já nevím. Někde, kde je plac, je to sfukané. Ale místa mají tu... Skoro po kolena, ale... To budou asi jenom nějaké výjimky. To zkusíme tady položit tady tak dál.
Jdu toho mrknout sem. A místa má tu. Místa má tu je někde. Kolik? Koní jdete, jdete vidět? Od kolena. Ale to spíš možná bude jenom tak nafoukle někde. To je někde, já nevím, 10 čísel. Někde 30. No, tak čil si začnu tady tím slabým bukem, to žebráka, hodím ho hen tam, do těch míst. To mě udělá takový slabý podvalek, ale to asi možná nebude mít moc funkci, protože to zapadne do sněhu, ale bude to furt lepší, jak to protože tady ty smrky, když se postavím, tak čil dál, počkaj, takže to bude 1, 2, tady 3, 4, takže tady z té strany bych to potom házal hned na ty vyvraty. Ještě se raz přihlásím, sice ne včil živě, jak ráno, ale protože mi došla baterka, tak mám tady vzít tu powerbanku, či co to je, a nevím, jak mě to dlouho vydrží, tak zkusím ještě tady třeba toho natočit. Tady už mám pár vyházaných, taková díra už tu je. Teď toho, co mám, tak jsem si včel ty slabé dva kůzky vytočil, a toho, co budu dělat, včel, tak by ho chtěl poslat tady, počkej, tady, no, kde mám tu ruku, tady podal té stěny nejak, myslím si, že ty haluze ho trošinku odkloní, ale dám ho nějak po té stěně, aby šel, a kdyby dopadl, tak tady přes ty. Tak ty dva jsem právě tak vytočil, aj toho, ať se mě to nezapchne tak do sněhu, protože s tím bych asi nijak nehnul. No a tak uvidím, když to bude tu na těch podválkoch dvou, tam mám ještě jakéhosi suráka, jsem vytočil na předku, tak možná, že by to mohlo být takové lepší. No. Dám čerte toho, jak jsem říkal, tady, teda pokusím se, no a pak uvidím. Už jsou takový jakýsi, to sněží celý den, což jsou už taky jakýsi vlhky. Že by se vlítil přeslec, no. Jakýsi šuchy tam mám na přeslečení, tož. Tak, nevím, doufám, že to nebude zase blbnout. Mě tam zase něco nenaskáče, nějaké ty hovadiny. Předtím jsem ráno, jak jsem to tam měl, ten živý přenos, to jsem to tam nestíhal ani číst nebo odpovídat, protože mi tam skočily jakési obrázky přes to a pořádně jsem na to neviděl. A nechtěl jsem už do toho ždárat, abych to zase nevypnul.
protože já jsem takový ten ajťák šílený. Vždycky takový pokus omyl vždycky. To vypadlo, zůstalo mě to vyset na káblu. No. Mete furt. Čo hlásili, že má zítřka ještě napadnout až 30 čísel sněhu. Jeseníky a beskydy, nebo jak to říkali. To bude Amerika. Davide, to bude Amerika.
Je, to jde moc doleva, doprava teda. Už to odplnilo nějak moc. Hergot. To bylo nějak moc. Krutcí písek, možná jsem to tam mohl přece radši nechat jít zdržet, jak jsem si říkal. To bude dobré. No. No uvidíme, no co už jako. Zase špatně. Hoši, tak já se musím rozlučit ještě raz, protože já jsem to měl vyplé. Není tady ťápu a no, takže se s váma loučím. To je dneska už myslím po třetí. Jo, tak ogaři, ne, tak první. Cérky a ogaři. A to už zase meleš. To už zase melu. Jaké si hovadiny. Tak zatím, čau, děci. Tak to zase nejde vypnout. Předtím to nechtělo zapnout, teď to zase nechtělo. Dneska natočím asi jenom jedno video. Dneska je toho 16. teda. Když včera bylo 15, že? Tak dneska bude 16. No, sněhu nám tu trocha připadlo. Tady, co jsem házal včera, tak včera je to už také omlácené. Jak jsem tam házal stromy a chodil jsem, tak už je to takové o to, ale já nevím. Tak do 10 čísel možná tady připadlo včera. Do rána teda. A Místama je tu až po kolena sněhu, nebo pod kolena, tak někde. Ale to možná bude vždycky sfúkle, jenom nafúkle trochu. Trocha tak. No. Chtěl bych si toho většího hodit někde. Jivu se asi tady do té dňurky. Ale kdyby hodili víc doleva, tak tam je taká hromada peň, tam by se to zlámalo. Tady by to mohlo být tak docela rovno, že by to mohlo vydržet. Původně jsem to chtěl hodit někde tady, buď sem, jak je ten smrk, vedle toho smrku, a nebo tady mezi ty dva smrky. Takže fučí mě doleva, tak ono by to možná sfuklo nějak blbě, tak uvidím. A musel bych to asi hodně klínovat, tak jej natáhli. V učině hen tím směrem, je tam aj natáhli, tak ho tam pošlo. Jak říká David, vždycky na první dobru. No. Že Davide, dám na tebe a... No. Teď ještě se trefiť. Doufám, že tam nebude... No a potom ty ostatní už asi nevím, to už bych musel tady ty smrky, co jsou všecko, a tady ty, to bych musel už potom házať přes ty vyvraty a to musím první zpracovat. Tak jsem si naivně myslel, že to třeba oprší do rána, ale furt tu sněžilo. Tak jsem si říkal, trochu to otajit ten sníh, takže bych to dneska jenom, nebo zítra, že bych to ty vyvraty dělal, ale uvidím, no. Uvidím, co bude. Takže teoreticky by to mělo být dneska toto asi poslední. Vlastně poslední ne, ještě tady ten suchý olupany, to bude poslední. Protože ať si neudělám v pátek ještě
ještě nějaké zpestření tady, tak to by chybělo. No. Teoreticky by to ten na tu budu by došáhnul, to ten na ten barák. No, možná by to tam ten plech trochu oškrábal, ale tak nebudu to riskovat. Říkám, že poskakuju kolem toho jak chorý osel. No, začnu to tady z levé strany. A s tadyma začnu na pravé straně ho nechám držet, nebo podle toho jak půjde, tak ho budu povolovat, protože je natáhli. Je natáhli sem doleva, ale furt to bude lepší pustit jen tam, jak to mám namířené. Tady jak je ten smrk a ten buk, tak tady do té díry. Bych si to přál. Přál bych si to velice.
Nestihl jsem to, nebo nebral jsem to, protože jsem to musel tak nějak kontrolovat, ale vidět, jak jsem to nechal tady ještě hodně držet a na tém a spadl pěkně, tady je ten smrk, buk a šel tam. Kdybych to tady povolil ještě dřív nebo něco, tak si myslím, že by se to přitrhlo a skončil by v tom buku, anebo by ho vzal. Sebu asi ne, ale mohl by tu panohu, tu levu by mohl štípnout nebo něco. A vidím tam vzadu, tady ten vyvrat, co je, tak to je ten z toho buku, co jsem dělal v tu zimu tehdy přes ty dráty. Dneska tu letělo, myslím, ne letělo, šlo, myslím ze 6 běžkařů na běžkách. Mám kolena, tak do pole lítek je tu. V průměru asi. No. No tak tím strojem bych se sama rozlučil. Asi dneska je pátek, tak snad to dneska vydám, aby to bylo jakože takové aktuální. A kdo ještě nemáte schované běžky, tak klidně tu můžete vyrazit, to je dneska už to myslím pár lidí šlo s běžkama, nevím teda jestli jaká je stopa, jestli si ho protáhli nebo to nevím. No a jinak krásný jarný den. Davide, kdybys náhodou jel kolem třeba na jaře někdy, tak si moc věci sebou never. Tady je náhodou krásně. No. Vy tam stejně dáváte videa staré z léta, ne já ze zimy. Já už jsem na to přišel. Vy tam máte videa z léta, nebo z jara. No. No, tak jsem ho obřezal ještě. A jenom abych ukázal, jak to spadlo. Pěkně mezi ty stromy. Tady začíná být ještě dvoják, tedy jeden vršek, tady druhý, to vyšlo teď z každé strany, to je včel zaryté ve sněhu, to není ani vidět. Když se hýbl s tím, ale na to by se už včel vyprdnul,
To už to vydrží. No. Tady mám nechaných ještě pár krkoší, že jak to udělám ty osmičky nějaké z toho, tak ať to můžu okulit. Zatím jsem to zkoušel, ale nemůžu s tím hnout, ale to je... Tady sice vršek, když s tím tak hýbu, tak jestli ještě volný, možná ještě někde hen tam to bude držet. Tak zkusím ho ještě okulit a. No, chtěl jsem ještě dělat hen toho suchého, jak jsem říkal, anebo ještě i toho vedle. Ale přehodnotil jsem to a asi se na to vyprdnul dneska už. Je ten paťulínek, jak říkal tady jeden. No tak. Páteční šichtu bych uzavřel takovým pěkným kusem. Spadnul pěkně. A je taky větší je. Jako žádná bomba, ale kolik neměřil jsem ho ještě. Myslím si, že tak ke 3 kubíkům může mít. No. Tak. Kašlu na to. Teď vám popřeju. No, tak se na to dneska teda už vykašlu, otočím to ještě, přijmu to, protože přijímám každý strom. Vždycky jak ho hned udělám, tak ho přijmu. Tak nemusím aspoň potom tady v zimě, když třeba sněží nebo něco, se zdržovat ještě s příjmem, písováním a takové. Člověk se může zbalit a může hned jeť pryč. Takže to přijmu jako tady ten jeden kus. A to bude pro dnešek všecko. No. Ráno jsem si říkal, že bych to zkusil ještě pustit zase živě, ale nevěděl jsem, včera mě to vydržalo baterka, měl jsem to nabité a vydrželo to, myslím, jenom, já nevím, kolik tam bylo, půl hodiny něco. Tak jsem to nechtěl jsem to, ať to zase mám vytlučené, sice vzal jsem si zase tu powerbanku, ale no a mě nějaký turista. No a takže tak, no, tak bych vám chtěl popřát pěkný víkend, pěkný jarní víkend. A kdo chcete, tož můžete ještě na tesák vyjet klidně na běžky. Je tady nějakých, dejme tomu, do 30 čísel, místa má víc, sněhu. Takže na běžky to ještě klidně si myslím, že bude. Takže vás všechny zdravím, dcerky a jogary. A opatrujte se a čau. Tady se turisti kuličkuju. To je veselost posledního snadu. Jestli mě věří, že to asi nebude vidět, není desu. Je to vidět, nevím. Jo, tady někde v těch místech. Tak chlapi, zdarec a opatrně, chlapi a dcerky teda, tak, čau.